Dobrý den, i dnes vás vítám u sledování televizního magazínu o Brně, tedy u Brněnského oka. A co tentokrát uvidíte? Přihlašování dětí do mateřských škol bude opět přes internet. Archeologové odhalují osídlení ve Vojtově ulici. V Redutě měla premiéru opereta Na té louce zelený. V Brně už několik let přihlašují rodiče své děti do mateřských škol elektronickou cestou. Od nového roku to platí pro všechny městské části. Elektronický zápis dětí do mateřských škol se brněnský magistrát pokusil spustit před 3 lety. Do systému se brzy zapojila většina brněnských školek. Hlavním cílem bylo, aby se celý proces od podávání přihlášek přes hodnotící kritéria až po přehled o počtu uchazečů stal transparentnějším a efektivnějším. Já jsem v té době ještě to řešila z pozice starostky a vím, že jsme měli určité i jako otázky, jestli je to dobře, není to dobře, že vlastně přece jenom je to kompetence té, které školky, ředitelky, jestli přijme, nebo ředitele, jestli přijme děti. A vím, že tehdy ten přístup vlastně odboru školství byl velmi vstřícný a že oni se pokusili i už v té době vyladit to a odstranit všechny ty problémy, které se k té, které školce nelíbily. A výsledkem je, že se od školního roku 2015-2016 k elektronické podpoře zápisu dětí přidávají zbývající školky, tedy ty v městské části Brno-Střed. Celkový počet zařízení ve statutárním městě Brně je teď 137. Ten posun by měl být v tom, že vlastně Brno-Střed je největší městská část a to znamená, že ty údaje, pokud nebyly komplexní z celého Brna a chyběla právě tato velká část, tak vlastně nebyly korektní. V tuto chvíli už bychom skutečně měli přesně vědět vlastně v den, kdy budou všechny přihlášky podány, kolik ve skutečnosti se hlásí dětí. Odstraní se tím duplicity z papírové evidence, kdy rodiče pro jistotu zkoušeli své ratolesti přihlásit hned do několika mateřských škol najednou. Kritéria pro stanovení pořadí přijetí jsou věk dítěte, jeho pobyt, docházka do mateřské školy a sourozenec navštěvující školku po 1. září 2015. Vydávání žádostí odstartuje 2. února a seznam přijatých dětí bude jasný 2. dubna 2015. V loňském školním roce se počet přihlášek vyšplhal na 4495. Starobrněnský hřbitov a pozůstatky pravěkých i středověkých osídlení. To jsou nálezy archeologů ve Vojtově ulici, v místech, kde donedávna parkovali hokejoví fanoušci. Úkolem prací bylo zjistit, jaké nálezy a v jaké míře je možné očekávat při následném záchranném výzkumu. Na ploše větší než 11 000 metrů čtverečních ve 3 sondách nalezly pozůstatky lidských osídlení. Ta pocházejí ze starší doby železné, z keltského období a taky z 11. až 12. století. Další 4 sondy odhalily část starobrněnského hřbitova z konce 18. století. Do tohoto prostoru za námi se ten hřbitov rozšířil až v roce 1866. Pohřbívalo se na něm pouze do roku 1883, tedy nějakých 15 let. Potom po jeho zrušení v roce 1883 došlo k přemístění tohoto hřbitova na dnešní ústřední hřbitov, kde se pohřbívá vlastně dodnes. Do nalezených hrobů byli neboštíci pohřbení v rakvích, hlavně dřevěných. Jedna ze sond odhalila také oblast dětských hrobů nebo případy, kdy těla ležela na sobě bez rakve. V jamách výzkumníci objevili různé milodary, křížky, růžence nebo svaté obrázky. Artefakty jsou momentálně v našich depozitářích, kde už bylo provedeno jejich základní zpracování, to znamená očištění, inventarizace a jsou připraveny do předání do muzea. My předpokládáme, že v jarních měsících tohoto roku by se mohlo teoreticky začít už s vlastním záchranným výzkumem. Archeologický výzkum neprobíhá jenom ve Vojtově ulici, ale také na Zelném trhu. Brněnskou zoo navštívilo v loni přes 270 tisíc lidí. Úkolem pracovníků zahrady v zimních měsících před zahájením hlavní sezóny je postarat se o jejich komfort a zvýšit úroveň nabízených služeb. Rok 2014 byl v brněnské zoo především ve znamení budování nových pavilonů. Současně ale roste i úroveň služeb, která zpříjemňuje pobyt v zahradě také jejím hostům. Takovými doplňkovými službami pro návštěvníky je od nového roku Wi-Fi připojení, které funguje vlastně kolem všech základních expozic, kolem všech budov v brněnské zoologické zahradě, takže se budou moci návštěvníci připojit a dnes moderní selfie hned poslat na internet.
Dalším informačním médiem v areálu zoo se stane místní rozhlas. Sloužit bude k šíření aktualit o dění v zahradě, bezpečnostním hlášením nebo třeba k rychlejšímu nalezení ztracených dětí. Wi-Fi funguje už teď, rozhlas od začátku hlavní sezóny. Co se týče zvířat, nový bezbariérový výběh dostanou v letošním roce pandy červené. My jsme v podstatě dostali schválené peníze na vybudování venkovního výběhu pro šimpanze v letošním roce, takže bychom měli zahájit už dlouho tedy očekávaný venkovní výběh pro šimpanze a začali bychom také budovat lví výběh. Pracovníci brněnské zoo se letos zaměří především na propagaci nových expozic. Čeká je také další kolo dlouhotrvajícího zápasu o vybudování záchytného parkoviště. Jeden z největších brněnských kostelů, chrám svatého Jakuba, se v pondělí 12. ledna uzavřel. Důvodem je rozsáhlá rekonstrukce za více než 36 milionů korun. Stavebníci opraví elektroinstalaci, která je v havarijním stavu. Následovat bude zajištění statiky a celková revitalizace interiéru. Lákadlem pro budoucí návštěvníky bude zpřístupnění věže a kůru, kde vzniknou expozice o historii kostela a jeho vztahu k městu. Chrám bude uzavřený až do 30. dubna 2016. Náhradní bohoslužby mohou věřící slavit u svatého Tomáše a v kostele Nanebevzetí Panny Marie. Mírný průběh letošní zimy zatím pomáhá lidem bez domova a také pracovníkům organizací, které se o ně starají. Oddělení sociální prevence a pomoci magistrátu města Brna tak uspokojilo každého zájemce o nocleh. Asi 80 míst ve dvou jeho noclehárnách nebylo plně obsazeno. Dostatečnou kapacitu hlásí i kurátoři brněnské pobočky Armády spásy. Zatímco pro lidi bez domova je mírná zima ulehčením, milovníkům zimních sportů moc radosti nepřinesla. Nejoblíbenější brněnské kluziště, tedy vodní plocha Brněnské přehrady, je sice místy pokrytá tenkou ledovou krustou, ale vstup na ní je pochopitelně životu nebezpečný. Stav ledu pravidelně kontroluje poříční jednotka městské policie a informuje o něm občany na svých webových stránkách. Na sklonku loňského roku se čtvrtým náměstkem primátora města Brna stal Martin Ander. Zvolený byl za stranu zelených a starat se bude o rozvoj města. Zabezpečit záležitosti v oblasti územního plánování a rozvoje, životního prostředí, zemědělství i vodního a lesního hospodářství. To je úkol náměstka primátora města Brna Martina Andera. Tento politik za stranu zelených, který letos oslaví 40, pochází z Vyškova. Od 14 let, tedy od doby, kdy se stal studentem gymnázia, ale žije v Brně. Já jsem vlastně chodil do matematické třídy na gymnázium kapitána Jaroše. To byl vlastně ten důvod, proč jsem přišel do Brna. Později potom jsem studoval na Masarykově univerzitě a po vysoké škole jsem tady zakotvil. Absolvent oboru učitelství matematiky a fyziky na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity si později doplnil vzdělání na katedře aplikované matematiky a získal titul PhD. Učil jsem nějaké 2-3 roky jako asistent na Přírodovědecké fakultě, učil jsem vlastně statistiku pro informatiky, učil jsem částečně i nevidomé matematiku, což byla velmi, velmi zajímavá životní zkušenost, ale přiznám se, že už někdy v létě 2002 jsem dostal nabídku dělat ředitele Národní kanceláře Hnutí Duha. Ředitelem Duhy byl Martin Ander až do roku 2006. V té době se podílel na aktivitách občanské koalice Nádraží v centru a v komunálních volbách se jako člen strany zelených dostal do zastupitelstva města Brna. Nejprve získal pozici radního, v lednu 2007 byl pak zvolený náměstkem primátora pro oblast rozvoje. Snažil se prosazovat body, které strana zelených ve svém programu zdůrazňovala. To znamená otázky územního plánování, otázky ochrany životního prostředí, zlepšování kvality života ve městě. Takže od roku 2006 do vlastně podzimu 2010 jsem působil v pozici náměstka primátora, který měl v zásadě stejné kompetence, jaké budu mít teď.
Strana zelených se po komunálních volbách v roce 2010 přesunula do opozice. Martin Ander měl mimo jiné na starosti výbor pro národnostní menšiny a spolu organizoval festival Babylon Fest. V roce 2014 obhájil post zastupitele města Brna, stal se zastupitelem městské části Brno-Střed a v listopadu byl zvolený čtvrtým náměstkem primátora. Jeden z velkých dluhů v posledním čtyřletém období byl nedostatek komunikace vedení města s občany o územním plánování. To vidím jako opravdu jako velký problém. Dalším důležitým tématem, se kterým jsem do toho šel, tak je téma vlastně kvality ovzduší. V soukromí se Martin Ander věnuje především rodině. V mládí hrál hokej a závodně plaval a k plavání vede i své malé děti, Ondřeje a Helenku. V zimě s nimi a manželkou chodí bruslit a jezdí na hory. Rád si také zajde do divadla, nejčastěji do Husy na provázku. Přivést na brněnské jeviště téměř zapomenutý divadelní žánr operetu se jako svůj úkol vytýčili mladí herci a zpěváci z nového operetního studia. V těchto dnech uvádějí na prknech divadla Reduta své druhé představení. Klasické dílo Na té louce zelený. Český operetní bestseller je dílem hudebního skladatele Járy Beneše. Premiéru měl v roce 1935 a záhy se dočkal filmové verze s Oldřichem Novým. Tomu také herci novou inscenaci symbolicky věnovali. Děj zavádí diváky na panství, kam se po letech pobytu v cizině vrací jeho dědička a točí se, jak už bývá v operetě zvykem, kolem vtipných nedorozumění a lásky ve všech podobách. Oni taky chtěli děcka, aby to byly opravdu ty 30. léta, tak jak Oldřich Nový kdysi hrál. A myslím si, že tenhle ten žánr tady velice schází. Někdo nás možná pomluví, ale možná, že nám někdo taky zatleská a ti, co zatleskají, za ty jsem moc ráda. V Brně se inscenace hrála naposledy v roce 1995. Nynější premiéru má na svědomí soubor Nové operetní studio. Parta začínajících zpěváků a činoherců křísí operetu hlavně díky zájmu a přání publika a volně navazuje na tradici souboru, který dříve působil v Redutě. Jsme strašně namíchaní jakoby půl na půl, poloprofici a profíci, čili nás to jenom ctí, že takový lidé, jako je paní Lida Slancová, nás s Arankou Lapešovou táhnou tou správnou, neskaženou cestou a dovolí nám čuchnout k tomu, k čemu my jsme neměli možnost čuchnout, čili ke klasickému divadlu. Představení mělo premiéru 8. ledna. Nejbližší reprízy se uskuteční 19. ledna a 1. března v sále Reduty na Zelném trhu. Na podzim chystá nové operetní studio humornou operetu Bratranec z Batávie. Čtvrtý zápas s Vítkovicemi v této sezóně čekal v sobotu na florbalisty Bulldogs Brno. Utkání nejvyšší florbalové soutěže přineslo nečekanou gólovou přestřelku. O jejím rozuzlení museli rozhodnout až samostatné nájezdy. Zápas ovládali do poloviny první třetiny hráči Vítkovic v modrých dresech. V 15. minutě se Bulldogům podařilo vyrovnat a skóre se začalo měnit jako na houpačce. Ve třetí třetině museli dotahovat hosté. To se jim podařilo těsně před koncem a poslali tak utkání do prodloužení. V něm rozhodující gól nepadl a o vítězi tak rozhodl proměněný nájezd vítkovického Lukáše Hájka. Potom se vynaložili velké úsilí, snahu, řekl bych i do určité míry nějaký úma kvalitu k tomu, abychom nakonec byli blízko vítězství, které nakonec po nájezdech získal soupeř, ale já si myslím, že jsme potvrdili v tomhle utkání to, že v podstatě patříme k té nejužší špičce a doufám, že ty další utkání už zabudujeme jakoby naplno nebo vyhrajeme za 3 body a posuneme se tabulkou výš. V té zaujímají Bulldogi aktuálně 7. místo. Vedení klubu se přesto netají nejvyššími ambicemi. Pozvednout sebevědomí může florbalistům i vítězství v pohárové soutěži, o které se utkají s Mladou Boleslaví. Pohár je další soutěž, ve které chceme uspět. Dostali jsme se do finále, Bulldogi v něm už byli 3krát, nikdy to nedopadlo.
dopadlo tak, že by dokázali v tom finálovém utkání zvítězit. My věříme, že se nám to povede. Chystáme se na to v podstatě od té chvíle, kdy jsme se dozvěděli, že to finále budeme hrát. Finále poháru odehrají obě mužstva v Opavě v úterý 20. ledna od 20 hodin. Generálkou bude pro Bulldogy ligové utkání s Otrokovicemi v neděli 18. ledna na domácí palubovce sportovní haly Vodova. Historie Masarykova onkologického ústavu se začala psát 13. ledna 1935, kdy byl na Žlutém kopci slavnostně otevřený Masarykův léčebný dům útěchy. Celkové náklady na stavbu činily 10 milionů 400 tisíc korun. 2,5 milionu z toho věnoval sám první československý prezident. Název se časem měnil. Od roku 1945 to byl Masarykův radioléčebný ústav a od roku 1991 Masarykův onkologický ústav. Přednedávnem jsme si připomínali čtvrtstoletí od sametové revoluce. Jedna z prvních cest československého prezidenta Václava Havla krátce po jeho zvolení vedla do Brna. 15. ledna 1990, tedy před 25 lety, navštívil rektorát Masarykovy univerzity, debatoval s brněnskými vysokoškoláky a promluvil před více než 50-tisícovým shromážděním na náměstí Svobody. Jan Alois Zahradníček je jedním z nejvýznamnějších českých básníků 20. století, zvlášť v oblasti spirituální poezie. Narodil se 17. ledna 1905 v Mastníku u Třebíče. S Brnem je jeho život spojený od roku 1945, kdy se sem po svatbě přestěhoval a pracoval jako redaktor brněnských tiskáren. V roce 1951 byl také v Brně zatčen a jako katolický intelektuál odsouzen ke 13 letům vězení. Na svobodu se dostal v květnu 1960, v říjnu téhož roku ale umírá. Zaběhnutých nebo opuštěných domácích mazlíčků na území statutárního města Brna nepobíhá málo. Jejich odchyt zajišťuje městská policie. Ta také provozuje útulek. Po svácích tady zvířat naštěstí nepřibylo. 115 psů a 15 koček. Tolik chlupáčů má svůj domov v útulku pro opuštěná zvířata městské policie Brno. Tyto dvě čísla přitom kopírují údaje z počátku roku 2014. Tak trochu svědčí o tom, že se Brňané k živým dárkům pod stromečkem zpravidla staví zodpovědně. Naštěstí pravděpodobně patříme mezi výjimky, mezi útulky, protože s takzvanými nechtěnými vánočními dárky se nesetkáváme. Jediný zvýšený příjem psů bývá okolo Silvestra, tentokrát jsme odchytávali během silvestrovského večera 10 zvířat. Když se ztratí pes nebo kočka, měl by majitel zavolat na operační středisko městské policie. Pokud lidé objeví svého mazlíčka na webových stránkách brněnského útulku, můžou se pro něj stavit s občankou, očkovacím průkazem zvířete, případně dalším dokladem prokazujícím vlastnictví kočky nebo psa. Některá zvířata ale nemají tolik štěstí a v útulku jsou už hodně dlouho. Všechna přitom touží po novém domově a výjimkou nejsou ani nejstarší svěřenci. Právě kvůli nim vznikl projekt Tucet chlupatých. Projekt Tucet chlupatých od chlupatých jsme natáhli až do začátku letošního roku. Původně měl končit hned po Vánocích. Je to z toho důvodu, že lidé mají o tento projekt poměrně zájem, dotazují se na konkrétní pejsky. Zatím jsme tedy zveřejnili 10 z těch plánovaných 12 psů a 2 z této desítky už jsou v nové rodině. Někteří lidé ovšem mít doma zvířata nemůžou nebo nechtějí. Rádi by psi z útulku třeba jenom venčili, to se ale nedoporučuje. Vzhledem k tomu, že náš provoz je poměrně veliký a zvířata stresuje, pokud k ním chodí například někdo, na koho si zvyknou a potom už se nevrátí, tak zájemce venčit nenecháváme. Zájemci nicméně můžou útulku pomoct jinak, třeba tím, že přinesou nejrůznější dárky a dobroty. My jsme vděční prakticky za všechno, co donesou k nám do útulku, nicméně musíme upozornit, že nebereme granule, protože máme svůj poměrně vysoký standard a ten pokud se změní, tak zvířata mají zažívací potíže. Uvítáme například rýži pro zvířata, která mají speciální diety, popřípadě různé nebarvené a chemicky neupravované pamlsky a nebo pelíšky.
Potěšující je, že se zvířata velmi rychle střídají. 70% putuje téměř okamžitě zpět k majiteli. Zhruba 20% chlupáčů se pak dostane do opatrovnictví. V loni mělo to štěstí 1321 psů. Pracovníci útulku pro opuštěná zvířata městské policie Brno jsou sice rádi, že se počet zvířat nezvyšuje. Podle ředitele Pavla Terzískyho by ale bylo ideální, kdyby zvířecích svěřenců ubývalo. Jak se lidově říká, doma je doma. Pro dnešek je to všechno. Brněnské oko tu pro vás bude zase za týden. Pro tentokrát vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou.